krásný a příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem, kteří právě teď v tuto chvíli posloucháte Rádio Bohemia a samozřejmě posloucháte ho ve středu. Jste jistě ve střehu a s námi se všemi teď tady v tomto studiu, které pro vás každou středu připravujeme, máme i nové hosty, nebo nové hosty, kteří přijdou, a samozřejmě stálé hosty. A těmi dnes, jako vždy ve středu, tuto středu v Praze, jsou Aleš Svoboda a samozřejmě i Marian Kechlibar, které tady srdečně vítám, a vy všichni už netrpělivě čekáte na západní frontu nebo na pohled na západní frontu, protože možná nikdo z vás na západní frontě by nechtěl v tuto chvíli být, ani možná v budoucnu, ale přesto by bylo dobré vědět, co se tam odehrává. Pánové, já vás tady srdečně vítám. Dobrý večer. Pěkný večer. Mikrofon zapnout. Aha, tak. Pěkný večer. Pěkný tak, večer. To slyšíme. Tak už se slyšíme úplně nádherně. Vlastně máme i takové to předvelikonoční období. Masopust teď bude všude v plném proudu, tak nevím, co to bude znamenat pro politickou scénu na západě. Mariane, je tam něco v souvislosti s tímhletím velice zvláštním nebo s důležitým svátkem pro nás, pro křesťanské země, když to řeknu takhle? No, stopy tohohle jsem teda nezaznamenal. Mám pocit, že se ten politický boj vede stále se stejnou lítostí a krutostí. Bez ohledu na to, jestli je zrovna svátek nebo pátek. Takže vážení diváci, nebo diváci, posluchači, vy se dívejte do svých monitorů nebo do svých tabletů. Budete muset založit tu televizi. Možná ano. Předávám slovo panu Aleši Svobodovi a panu Marianu Kechlibarovi. Tak mi děkujeme, Karle. Mně napadá to, že vlastně ten dnešní náš pohled, který bude zaměřený nejvíce, největší část našeho času tady s Marianem, bude upřený na Itálii, která se blíží parlamentním volbám, které budou teď o víkendu. A jak známo, Itálie už jenom tím, že tam je Řím, Vatikán, tak se dá říct, že to je hodně propojené s tím křesťanským světem, i když samozřejmě v poslední době tam odtud zaznívaly nejrůznější zvláštnosti z Vatikánu, tak můžeme vycházet to, že možná ten výsledek voleb, který bude určitě zajímavý a který tady rozebereme, tak bude mít nějaký vliv na to, co se bude v Itálii dít, a tím pádem možná bude nějaké posílení toho, co vlastně ti Italové, kteří půjdou k volbám, budou chtít vyjádřit právě v tom svém postoji k nějakému náboženství nebo k nějakému postoji v tomto směru. Já nevím, jak se na to díváte vy, Mariane. Ono to hodně souvisí, ty konzervativní strany hovoří o tom, že se chtějí opírat o tradice Itálie. No to je zajímavá poznámka, protože ona ta tradice Itálie jako státu zase tak náboženská není. Sjednocení Itálie v roce 1860 proběhlo proti vůli papeže. Přitáhla v podstatě armáda krále Sardinského, obsadila papežská území a včetně Říma. Tomu papeži zbyl... Už je to dobrý? Dobrá. Takže tomu papeži zbyl v zásadě jenom ten palác na Vatikánu. Já už bych to znal. No a následně byl ten stát s tou církví asi 70 let opravdu na kordy, kdy stát ignoroval požadavky církve a ta ho zase drsně kritizovala skazatelen. A tohle se srovnalo až nějakými těmi lateránskými dohodami v roce 1929, kdy vznikl oficiálně nějaký konkordát, nějaké narovnání mezi církví a italským státem a mezi nově vzniklým jako oficiálně uznaným Vatikánem s tím jeho půl kilometrem čtverečním, kdy si nějakým způsobem dohodli, že papež už teda nevznáší moc sekulární nad územím tam okolí Říma, a za to zase ta Itálie nějak chrání a on si může vydávat poštovní známky a prodávat je draze a podobně. Ale fakt je, že jako tradice italské republiky nebo italského království je poměrně sekulární. Tam v podstatě dneska, oni samozřejmě, když jsou v konfliktu s muslimy, čerstvě přistěhovalými, tak si uvědomují křesťanskou podstatu své kultury. O tom žádná, jako o tom není sporu. Ale největší odpor je po té sekulární linii, a to také proto, že nemalá část těch církevních činitelů se postavila za ten migrační biznis. Ano, právě, no.
Takže jakkoliv očekávám, že teď dojde k velkým změnám v italské politice po těchto volbách, tak to nebudou změny charakterizované návratem k náboženským kořenům. No, to v tomhle směru jsou úplně kde jinde než třeba Polsko. Dobře, pojďme se podívat tedy, Mariane, na ty hlavní favority teď v těch sobotních a víkendových volbách, kteří vlastně zřejmě promluví výrazně do toho dalšího vývoje Itálie a svým způsobem i do nějakého dalšího vývoje Evropy, protože se očekává, že ty pohyby nebo ty změny, které tam nastanou nebo mohou nastat, se určitě dotknou nějakým způsobem toho evropského směřování. Nepochybně. Tak první, co bychom mohli říct, že je to taková kuriozita, že se tam podařilo dokončit pětiletý mandát sněmovny. To si myslím, že se v poválce podařilo jenom třikrát v Itálii. Hmm. Oni jsou jinak experti na předčasné pády voleb. A já myslím, že tam bylo od války asi 64 premiérů. Jo? Že v podstatě jako jeden obvykle sloužil rok v průměru. A když započteme, že jsou tam mezi nimi jedinci jako Berlusconi, který opravdu si odsloužil 10 let, tak to znamená, že někteří taky 3 měsíce. Ty průměry bývají ošidné. No a ani tahle ta vláda nebyla výjimkou. Ten parlament je ve stejném složení jako před 5 lety, ale myslím si, že už je snad 4. premiér. A on před 5 lety, když byly někdy v únoru 2013 volby, tak tehdy byl Berlusconi dost neoblíben a vyhrála to opoziční Partito Democratico, což je strana dost levicová. Ale ona má složitý vývoj za sebou. Ona vznikla sloučením nějakých jako levicových stran, z níž docela výrazná byla i komunistická strana, která v Itálii byla významná dlouhou dobu. To byla kdysi úplně klasická stalinistická strana se srpem, kladivem a absolutní poslušností k Moskvě. A jak tak ten čas běžel, tak pomaličku z tohle svého charakteru ubírali. Je dobře se podívat na loga té komunistické strany asi od roku 46 do dneška. Jo? Jak se člověk dívá na ta loga, jak tam pomaličku se zmenšuje ten srp a kladivo, až někdy v roce 92 zanikl úplně. A ta Partito Democratico, ta teda nasála nějaké liberální elementy ekonomicky myšleno. V tom smyslu, že spíš jako usnadňují biznis a propouštění lidí a podobně, ale taky nasála takové ty multikulturní elementy, které ve střední Evropě najdete, dejme tomu, u zelených. A podle toho taky vládla. A ten vítěz voleb úvodní, ten byl strašně rychle nahražen tehdy v tom roce 13 nějakým panem Letem, myslím, že se jmenal Lety. Ale ten nevydržel ani rok na premiérském křesle, když se vynosil z starosta Florencie Matteo Renzi, tehdy myslím 39letý. A přestože ho strašně ujišťoval o svém přátelství, tak ho někdy o 3 týdny později obrazně vzadu bodl dozad. A prostě italská politika a nějakým palácovým převratem zaujal místo premiéra. A on se snažil vést italskou politiku, řekněme, ekonomicky k liberalitě, protože jeden z velkých problémů, které Itálie má, je vysoká nezaměstnanost mladých. A to není tak úplně náhoda, protože kdysi, když byly u moci převážně levicové strany, tak zajistili jako téměř nevyhoditelnost zaměstnanců. Což ta starší generace jako si užívá, pokud ještě není v důchodu, ale té mladší tím pádem jako nikdo jim nechce tyhle ty jisté a nevypověditelné dohody dát, takže lidi pod 40 běžně dělají na nějaké dohody o všelijaké pružné a superpružné a přetězí se to za sebou a sice je to ilegální, ale stejně se to dělá a ten stát ví, že s tím nemůže nic dělat, protože by musel postihnout miliony lidí a získat jako trvalou práci jako Itál mladý je dneska těžké a tomu odpovídá třeba i obrovský útěk mladých Italů do ciziny. Teď jsem se někde díval, že snad za rok 2016 odešlo přes 50 tisíc mladých Italů do ciziny. Vesměs to jsou nejkvalifikovanější lidi, takže to samozřejmě tu zemi bolí. A Renzi se snažil nějakým způsobem tenhle ten stav rozhýbat a částečně se mu to ale jenom maličko podařilo, ale na ekonomickém růstu to moc vidět není a narazil před rokem a čtvrt, když se pokusil prosadit změnu volebního systému. On ten volební systém v Itálii je úmyslně hrozně složitý.
Tam máte dvě komory, parlament, senát. Volí se do nich zároveň, ale úplně jinými postupy. A navíc je to smíšené, ten volební systém, že z každého regionu postupuje jeden člověk systémem, dostal nejvíc hlasů, tak postupuje. Ale kromě toho je tam další množina, většina těch poslanců, kteří jsou přesně podle poměrů procent. Ještě navíc si myslím, že do parlamentu můžete volit od 18 let, ale do senátu až od 25. Jo. Což si myslím, že teda nemá nikde jinde obdoby, že by se dostavil volič a směl hlasovat jenom do jedné. No a tenhle systém byl úmyslně zavedený po druhé světové válce, aby přiváděl k moci slabé vlády, protože oni se obávali, že se vynosí zase někdo jako Mussolini a strhne veškerou moc na sebe. Ale důsledkem je jako téměř neřiditelnost té země, protože spousta různých vlád závisela na nějakých 5-7 člených koalicích a jeden hlas sem a jeden hlas tam a každý si hrál na primadonu a vydíral toho premiéra, že jestli nebude po jeho a nedostane jeho region dotaci, takže je konec vlády a taky se to stávalo. Takže jeden z plánů toho Renciho bylo nějakým způsobem ten systém reformovat, aby přiváděl k moci silnější vlády. Jenomže on to udělal takovým ne zcela čistým způsobem a navíc tou dobou už se začal projevovat druhý problém, na který ta Partia Demokratica neuměla pod jeho vedením vůbec nějak odpovědět, a to byla ta ilegální imigrace z Afriky. A v kombinace těchto dvou věcí vedla k tomu, že v italském referendu v roce 2016 o změnách byly těžce poraženy ty změny, v poměru 60-40. Renzi teda prohlásil, že odstupuje a na jeho místo nastoupil Paolo Gentiloni. To je taková trošku úřednická myš, ale řekněme, jako díky tomu, že je takový hodný, tak jako má i určitou osobní popularitu, ale to se v žádném případě nepřenáší na jeho stranu. Těm hrozí teď v těch volbách obrovské ztráty. Hmm. Teď mě napadá, pojďme si představit ty hlavní favority. Tam je několik stran, jak už to na tu italskou politiku bývá samozřejmostí, tak některé jsou kuriózní nebo zajímavé už jenom z podstaty toho, kdo je založil a kdo je nějakým způsobem spopularizoval. Pojďme to našim posluchačům přiblížit, ať se v tom orientují, co vůbec tam je ve hře. No tak o té Partido Democratico jsme si mluvili teď. Ta mívala časy, že sahala někam ke 40%, ale v těch následujících volbách budou rádi za 25% a možná ani tak to nebude. Takže to je strana, řekněme, v úpadku. Pak máte veterána nesmrtelného, který se jmenuje Berlusconi. Šedého vlka politiky. Berlusconi, jo. On to je podnikatel, který nastoupil do politiky. Už někdy v roce 94 byl poprvé premiérem Itálie, jestli si dobře pamatuju. Odsloužil si tři oddělená období, jedno z toho bylo kompletní. A on je hrozně propojený s podnikatelskými kruhy obecně a v roce 2013 byl odsouzen za daňový podvod. A i když jako starý člověk, protože on už tehdy měl 76, ano, teď má 81, tak i když jako v Itálii, myslím, platí, že lidi nad 70 dostali jenom podmíněné tresty. A on dokonce dostal snad jenom nějaké veřejně prospěšné práce, i když to byla velká částka, ale prostě tam se ti starci do toho vězení nedávají. Ale co s tím bylo spojeno, co je pro ně nepříjemné, byl 6 let zákaz vykonávat jakékoliv veřejné funkce. Takže on nemůže teď být premiérem a nemůže být premiérem až do roku 2019, kdy ten 6-letý termín vydrží. Na druhou stranu by nebyl v té Evropě první, kdo to ovládá tak z dálky pomocí nějakých nítek a provázků, protože to sama dělá v Polsku Kaczyński, že? No, takže tady tahle ta jeho strana Forza Italia před 5 lety se domnívalo kde kdo, že po ní, protože už za ním těch skandálů bylo moc, včetně nějakých bunga bunga parties, kde se vyskytovaly nezletilé prostitutky a no zkrátka on toho za sebou měl hodně. Ale jedna z věcí, kterou si Italové pamatovali, že on měl nějaké svého času dohody s Kadáfím a dařilo se mu docela dobře držet na úzdě tu ilegální imigraci. Poté, co Kadáfi byl sesazen a zabit, tak ten chaos v té Libii, který nastal,
ten využívali pašeráci k tomu, aby tam pašovali Afričany. No a na straně Evropanů už fungovala bohužel taková ta neziskovková flotila, která je vozila těch pár kilometrů od Libie. A ta vláda toho Mattea Renziho a později Gentiloniho s tím nedělala z hola nic dlouho. Já nevím, jestli jim to vyhovovalo, nebo jestli byli tak neschopní. Oni se pak někdy loni jako konečně zpamatovali a vyměnili ministra vnitra, který se jmenuje teď Minity. A to je bývalý šéf špion, který řídil italské tajné služby a jejich koordinaci, a ten podniknul velkou cestu do Afriky a scházel se tam v Nigeru, v Čadu, v Libii se všemi různými zástupci kmenů místních, a podařilo se mu nějakým způsobem ten příval těch lidí na to pobřeží snížit, plus teda nějakým způsobem pracoval na obnovení libijské pobřežní stráže, pravděpodobně sice způsobem úplatkářským, typu když se budete vozit zpátky, tak vám budeme za to něco platit, jinak ne, ale určitý úspěch to mělo. Takže ten problém migrační, ten přispěl, řekněme, sice k popularitě tohle Minityho, kterému se to podařilo částečně zastavit, ale ta strana, která ho vzala do té vlády, ta tu důvěru zpět nezískala po té, co dělala léta, že se nic neděje, že stejně všichni odejdou do Německa, což se nestalo, že vlastně jako je to požehnání, nějací mladí žebrající Afričani u každého supermarketu. No a ta skutečnost, že za toho Berlusconiho byly ty námořní hranice podstatně líp strážené, to se lidem nějak vrátilo. A on to taky docela úspěšně využil při své předvolební kampani, takže má velký comeback. Je otázka, jestli to vyhraje, nevyhraje. Má určitou šanci získat největší počet hlasů, ale už několik týdnů nebyly žádné průzkumy, takže uvidíme podle skutečného výsledku v neděli. Ano, je asi dobré připomenout právě všem těm, kdo se asi setkali teď s obrázky toho pana Berlusconiho, že on vypadá opravdu něco mezi voskovou figurínou a mumií, že je opravdu to 81letý muž, který se snaží opravdu stále držet nějaké kormidlo ve svých rukou a zřejmě má nejrůznější ambice. A tou vlastně jeho aktivitou tam vznikají jakési už předvolební domluvy nebo snahy o to se domluvit, co bude po volbách. Kdo jsou ti ostatní hráči? Určitě Berlusconi. Je mu 81, ale podle voskového vzhledu bych nic neposuzoval. On má energie fakt hodně. A on ví, že sám o sobě by to nevyhrál, protože jsou i konkurenční strany. A jedna z nich se jmenuje Lega. Tady je právě zajímavá otázka, jestli Lega získal nějaké procento víc než Berlusconi, nebo naopak. To by nakonec mohlo ovlivnit otázku, kdo bude premiérem potom po těch volbách. Uh-huh. Protože Lega je bývá Lega Nord, neboli Liga Severu. A Liga Severu dlouho, to je taková v zásadě severská nacionalistická strana, tímž myslíme to území té Padánie. Oni dlouho sněli o tom, že se odtrhnou od toho ekonomicky pokulhávajícího a kulturně dost odlišného a zaostalého jihu. Přestanou na něj po 160 letech konečně doplácet a podobně. A jejich bašta vždycky byla ta území mezi Milánem a Benátskem, a hlavně to Benátsko tam měli až k 50% občas. Ale ten jejich vliv tam taky končil, jo? Že by se šířil dál do Toskánska, tak to ne. Ale oni jsou poměrně silně protiimigrační, zejména proti té ilegální imigraci. Mají ve svých řadách dokonce i pár legálních imigrantů. Já myslím, že starosta, no a teď že se to město Luka, nebo co, to je dokonce Nigeriec původem, ale je taky členem Legi Nord, nebo Legi. Mm-hmm. A já říká, že já své krajiny znám, ale nemusí být tvrdá ruka. No, to není důvod, jako aby jsme si jich tady dováželi víc. A nebo trpěli, že jsou tady dlouhodobě na dávkách, nebo na nejbože provozují zločin.
Takže tahle ta Lega Nord, díky tomu, že začal být problém s imigrací a že ty strany u moci se nechystaly nějak adresovat, tak začala velmi výrazně posilovat. Už před pár lety se začala šířit zhruba do středu Itálie až směrem k Římu, do dříve bohatých oblastí, jako i do dneška je Toskánsko bohatá oblast, ale díky tomu dřív bývalo nakloněno volit takové ty klidné strany, které slibují mírný pokrok v mezích zákona a dneska je ochotno volit i ty radikály, kteří říkají, že ten systém převrátí vzhůru nohama, protože ten problém s tou imigrací je fakt značný. No. A když to viděl nový předseda Matteo Salvini, který je několik let předsedou, tak si uvědomil, že má určitou šanci získat skutečně sáhnout až na ty vládní pozice, pokud jednou vyhraje pravice, ale že to znamená mít procenta i odjinud než ze severu, zvláště proto, že ten italský systém je tak složitý a je jakoby částečně na regiony a částečně na hlasy. Takže ten jich tam hraje trochu větší roli, než by měl. Jo. No a tak se rozhodl, že teda odloží k ledu to volání po nezávislosti severu Itálie, Padánie a z Lega Nord se přejmenoval jenom na Lega. Což se taky líbí, vleze na různé nápisy a vlajky. Že? A skutečně začali posilovat i na tom jihu, který je nejvíc stižen přívalem migrantů z Afriky, jako je Palermo, Sicílie, Kalábrie a tyhle oblasti, kde opravdu těch Afričanů bezprizorných nebo zabývajících se čímkoliv jako je strašně moc. A mají teď šanci na nějakých slušných třeba 15-16%. No, což dřív nebývalo, no, po celé Itálii, že by získali takovéhle hlasy. No a skutečně zajímavé bude, jestli ta Lega Nord, která v posledních průzkumech před pár týdny měla, dejme tomu, procento 2-3 než Berlusconi, to se ještě dá srovnat za těch pár týdnů. Jo? Takže uvidíme, jestli náhodou ho těsně nepřelezou. Pak je tam takové menší hnutí Bratři Itálie, což je pojmenované podle první řádky hymny, prvního verše. Ano. Předsedkyně je žena, vy jste si našel to jméno, já jsem si ho nezapsal. Georgia Meloniová. Meloni, ano. To je taky konzervativní a protiimigrační hnutí v podstatě. A tyhle ty tři strany se dá čekat, že budou spolupracovat na vytváření vlády. Co zůstává ve hvězdách, samozřejmě, je otázka, jak moc se jim podaří získat nadpoloviční většinu. A pak tam máme ještě pár dalších zajímavých hnutí, ale navrhoval bych teď zasadit krátkou přestávku. Dobře. Tak, my jsme před písničkou hovořili o tom, že jak dopadne ta Lega, nebo bývalá Liga Severu je tak trochu ve hvězdách a teď se můžeme přesunout k tomu hnutí, které ty hvězdy má v názvu. Mm-hmm. A to je vlastně hnutí pěti hvězd, založené tím Beppe Grillem, nebo jak se to vyslovuje. Ano. A který vlastně, tak jak se to dá dohledat, založil to hnutí, tuším někdy v roce 2009, tak trochu jako jakýsi hec nebo recesi, je to tak? Je to 2009 opravdu a to hnutí vzniklo v zásadě na platformě jeho blogu. Kdy on už několik let, on je to komik, že jo? Je to herec, který se specializuje na takovou tu improvizovaný humor, takové to stand-up komedy, já nevím, jak se to řekne česky. Skeče nebo? Možná skeče. To není česky, Forbíny. Ale... Forbíny, ano. A on má velký talent se vyjadřovat, takže když začal psát ten svůj blog, tak ho lidi hodně četli a později začal pořádat i setkání. Často třeba v amfiteátrech a v takových místech spojených s italskou historií. A začaly tam chodit tisíce, desetitisíce lidí, kteří byli zklamaní tou politickou sférou a teď se jim líbilo, že jim někdo dokáže tak elokventně nandat. A skutečně časem z toho vykrystalizovalo hnutí, které je velmi obtížně kamkoliv zařaditelné. A některé myšlenky mají, řekněme, třeba environmentální, ale jiné zase jako dost doprava.
a nezapadají nikam na té běžné politické scéně. To se nedá ani charakterizovat ani jako nacionalisti, ani jako internacionalisti, ani jako multikulturalisti, ani jako mono. No, jsou hodně, řekněme, orientovaní na reformu italské byrokracie a vládnutí. Jedna z věcí, která jim třeba vadí, jsou politici z povolání a v rámci hnutí pěti hvězd platí, že nikdo nesmí zastávat víc než dvě volené funkce na jedno období a konec. Jo, čili dvakrát a ven. Takže já osobně si nejsem jistý, co si o tom myslet. Na jednu stranu je pravda, že ti profesionální politici většinou bývají těžko stravitelní, viz tam Martin Schulz. A na druhou stranu je pravda, že se tím ztrácí určité zkušenosti. Když toho člověka po těch 4-5 letech vyexpedujete ven a musí se vrátit zpátky k původnímu řemeslu. Ale rozhodně je to minimálně zajímavá myšlenka, protože těch politiků z povolání se nám opravdu nějak rozmnožilo. A podobně jsou třeba poměrně vysazení na přímou demokracii a realizují teda podle mého názoru konzistentnějším způsobem než třeba tady v Čechách. Tady máme několik stran, které tu přímou demokracii chtějí, ale že by, kdo ví, jak moc provozovali u sebe, no ještě jakž tak ti Piráti, jo? Ale třeba SPD se jmenuje strana přímé demokracie, asi nejsem vědom toho, že by dělali referenda pro své členy. Jo? A toto hnutí pěti hvězd opravdu dělá. Když je potřeba zaujmout pozici k něčemu, co není vysloveně jádrem jejich politiky, jako příklad, jestli mají existovat homosexuální sňatky nebo ne, tak oni skutečně udělají hlasování členů a příznivců a podle toho, jak to dopadne, tak se k tomu postaví. A oni by rádi tenhle ten systém rozšířili na celou Itálii, protože v Itálii sice referenda teoreticky jsou, ale prakticky jsou hlavně o změnách ústavy a vzácně o něčem jiném. A představou toho hnutí pěti hvězd je, že by se konala daleko častěji i k nějakým banálnějším věcem nebo méně závažným věcem, než je změna ústavy. Druhá věc, oni velmi napadali euro, protože považují euro za problémové, za něco, co způsobilo potíže nebo zásadním způsobem zatěžkalo konkurenceschopnost italské ekonomiky. Já myslím, že asi řada posluchačů, kteří budou na těch 40, tak si ještě pamatují, jak to vypadalo s italskou lirou. Ano, to byla ta, se měnilo jako ti premiéři. Tam že bylo nul. No. Bylo potřeba devalvovat, tak se devalvovalo. No, ano, ano. To jste si šel pro zmrzlinu s tisícovkou a za 100 tisíc jste měl teda ubytování v hotelu na jednu noc a podobně. Ano, to tak ty nuly tam jako různě přibývaly, ale ta Itálie s tím dokázala nějak žít. Ona nikdy nedokázala produkovat super kvalitní zboží, řekněme, nebo takové, že by z hlediska technické kvality soupeřila s Japonci nebo s Němci, to ne. Oni vždycky vyráběli jako malinko aušus. Jo? Ne třeba úplně tragický, dejme tomu lodě mají na solidní úrovni, ale kdo jako někdy startoval Fiata v zimě, tak asi ví. No, ale oni to kompenzovali tím, že měli slabou měnu a tím pádem dokázali být levnější na těch trzích. No teď, když mají stejnou měnu jako Němci měli tehdy naopak silnější, tu Deutsche Mark, takže o toho se jim vyváželo, no tak najednou bojují s Němci jako ve stejné kategorii měnové, ale ne ve stejné kategorii kvalitativní, takže ty jejich výnosy šly strašně dolů, jo, exporty. A do toho, aby to nebylo málo, tak zrovna tou dobou se hodně rozvinula levná výroba v Číně, ano, která v podstatě vytlačila částečně z těch dřívějších tradičních trhů. No a výsledkem je velmi dlouhá recese. V podstatě Itálie teď asi po 17 letech má konečně nějaký velice chabý růst, nějaké procento, ale v zásadě jejich kupní síla je tak jako zhruba v roce 2000. Jo? Tam za 18 let nedošlo k žádnému skutečnému růstu. Ale za to došlo k růstu počtu důchodců a k růstu státního dluhu. Naopak ubývá těch mladých vzdělaných Italů, kteří, když nemají ty pracovní příležitosti, jak jsme o tom mluvili, tak utíkají ve velkém do ciziny. Z toho mají radost Británii, v Německu, v Nizozemí, v Americe, v Austrálii, jo, ale ne v Itálii.
tam se často stává, že italské univerzity, které stále ještě patří k nejlepším na světě, které mají hluboké tradice už ze středověku, tak vyprodukují super kvalitní absolventy a ty pak schramstne jiná země. A ta stává se to po tisících. Takže Itálie musí něco dělat. Zatím je udržována nad vodou takovou kombinací, no v podstatě udržována nad vodou tím, že Evropská centrální banka drží strašně nízkou úrokové sazby. A její předseda Mario Draghi je Itál, byť takový trochu netypický Itál, a kdyby Itálie měla s tím svým dluhem, který dosahuje tuším 133% HDP, nebo už je to 135, já nevím, to roste hrozně rychle, tak kdyby měla platit úroky, dejme tomu na úrovni ještě tak před 5-7 lety, tak by jí skutečně hrozil bankrot, nemožnost akutní splácet. Teď s těmi nízkými úroky to jakž tak jde, ale otázka, jak dlouho to bude takhle manipulovatelné. Jo, celá eurozóna. Dokonce ta Evropská centrální banka vykupuje dokonce poměrně značné množství dluhopisů a akcí od různých pokulhávajících firem, mezi nimi hodně italských firem, což je takový zase program tištění peněz, který jednoho dne bude muset končit. No, zkrátka, hodně Italů považuje euro za podstatnou část svého problému, tu nemožnost devalvovat, na kterou oni byli zvyklí. A když by se, řekněme, začalo se to odrážet v té politice. Zrovna to hnutí pěti hvězd bylo jedno z prvních, které prohlásilo, že by o zrušení eura a návratu k liře vyhlásili referendum. A to se drželi asi 5 let, ale teď někdy v lednu to vycouvali, protože já vlastně nevím přesně proč. Jo. Pravděpodobně proto, že nikdo neví, jak to přesně udělat. Vycouvat z nějaké měny je obtížné, protože ohlásíte-li to krátce předem, tak no, dostatečně dlouho předem, tak dojde k strašnému úniku kapitálu. Eurozóna vlastně nemá vůbec žádný mechanismus, jak ukončit členství v eurozóně. Jo. Z Evropské unie můžete vystoupit, to je ten článek 50. To je článek 50 té Lisabonské smlouvy, který aktivovala Británie před necelým rokem, je to asi 10 měsíců, že? Ano. A z toho prostě plyne, že od 24 měsíců po aktivaci, pokud se nedohodnou, tak je konec. To, co říkáte, Mariane, vlastně, když teď odbočím, je takové memento pro nás, protože my jsme vlastně s tou svojí korunou stále ještě mimo tady ten rámec a mělo by to možná zaznít v tom kontextu toho, že je velmi důležité si rozmyslet, co s tou korunou uděláme, protože, jak říkáte, je to vstup do nějakého nevystupitelného kolotoče. Ano, to je opravdu, je to dost jednosměrný proces. Já bych osobně do eura nešel. Ono je docela znát, že i když se zaváděla ta úvodní eurozóna, tak zdaleka nejochotněji do ní šly státy, které měly problematické měny, jako byly sekové. A velmi se do ní nechtělo třeba německému obyvatelstvu. To bylo na tu svoji marku zvyklé, důvěřovalo jí a tomu euru zase tak důvěřovat moc nemohlo. A taky je nápadné třeba dneska, že Chorvatsko se těší daleko na euro víc než Švédi, kteří do něj prakticky nechtějí. Jo, když vidíte takové ty manévry kolem Junckera, který se snažil taky nějakým způsobem prosadit, aby euro v krátké době přijali všichni, tak jeho cílem bylo jednoznačně Švédsko. Jako jedna z nejbohatších zemí Evropy, která má relativně nízké zadlužení a slušné úspory a podobně. A přesně proto se do toho těch Švédů nechce. A stejně tak teda česká koruna je docela dobrá stabilní měna. I historicky. Jo? My nemáme ty zkušenost na rozdíl třeba od Poláků, že by nám tam přibývaly nuly na bankovkách nějak snadno. Ano. A já osobně myslím, že nemáme na tom moc co získat. Jo? Že by jsme vstoupili do eura. Spíš ztratit. Rozhodně přijdeme o velice důležitý instrument ekonomické politiky. Nebudeme-li moci nějakým způsobem hýbat se sazbou koruny.
ale a ještě navíc získáme dost možná jako nezbytnost platit dluhy za někoho jiného. Jsou lidi, kteří tvrdí, že určitě ne, ale takových určitě ne už bylo. Možná si ještě pamatujete, jak Zuzana Rojtová za KDU-ČSL kandidovala do parlamentu evropského a natočila ten úžasný klip, jak je to naprostá lež, že by nám někdo někdy chtěl přidělovat imigranty. Ano, ano. Takže takhle ve světle těch zkušeností bych to bral. No, my jsme byli, já jsem se původně začal mluvit o té Itálii a o té liře. Ano. Je více stran v Itálii, které tohle to zvažují a to hnutí pěti hvězd to tlačilo nejvíc, byť teda poslední dobou vidím, že už to o to vycouvávají. Oni tam taky dochází k určitým změnám. Ten Beppe Grillo se pomaličku stahuje z vedení toho hnutí pěti hvězd a čím dál více tam vynošuje takový jako mladý vlčák jménem Di Maio, Luigi Di Maio. A tomu je teprve na 30 let, čili tak zhruba věk toho kanceláře Kurce. A je možné, že bude podobně jako Kurz nejmladším vítězem voleb v Evropě, protože jejich preference vypadají opravdu dobře. Mezi 27-28% by mohli dostat. Ale oni mají zkomplikovanou lehce situaci tím, že dlouho prohlašovali, že nebudou spolupracovat s nikým jiným. Že celá ta italská politická vrstva je špinavá, zavržení hodná, sedí v ní kriminálníci. Mimochodem, oni zakazují dobrovolně svým členům, kteří mají trestní záznam v rejstříku kandidovat, a to se týká i toho Beppe Grilla, který zavinil nějakou dopravní nehodu. Mm-hmm. Takže ten nemůže být zástupcem voleným v parlamentu za hnutí pěti hvězd, které sám založil a spískal. No a ten Di Maio, teda ten, jak tak pozvolna přebírá otěže vlivu v tom hnutí pěti hvězd, je možné, že dojde k názoru, že ten absolutní zákaz spolupráce není praktický. Kdyby to tak bylo, tak by pravděpodobně nějakým způsobem asi spolupracovali s těmi pravičáky na straně Berlusconiho a Legy, protože jejich obyvatele, nebo jejich voliči jsou rozhodně taky tísnění imigrací a ten problém s nestabilní africkou Libií na druhém břehu moře se opravdu musí za každou cenu řešit. Ale to si myslím, že se ukáže až po volbách, no. Podle toho, kolik si ustřihnou těch hlasů, kdyby to bylo, dejme tomu, 3-4% víc, tak mají dokonce naději na absolutní většinu. Tak jak o tom hovoříme, tak je to takové jako příprava nějakého mixeru nebo šejku, protože vlastně teď jsme tady zmínili ty hlavní adepty, kteří budou vhozeni do toho mixeru těch voleb a uvidíme, co z toho vznikne. V každém případě to bude asi hodně zajímavé, protože, a to je také důvod, proč o tom hovoříme v našem vysílání, tak ze široka, protože se tady může stát, že výsledkem toho bude vlastně další polarizace toho evropského nějakého bodu zlomu, který se teď táhne vlastně od těch středoevropských zemí, to znamená zemí Visegrádské čtyřky, přidal se Rakousko a teď by tam vlastně mohlo přibýt i vlastně veliký díl Evropy a v podobě Itálie. Určitě, určitě. Ti Italové bývali kdysi jeden z euro nejnadšenějších národů a dávno to není pravda. A teď vznikla právě loni speciálně strana pro místní eurofily Più Europa, více Evropy, doslova, ale její preference podle výzkumu jsou kolem 1,5%. Jo. Čili to je na úrovni našich zelených, takže totálně bezvýznamná strana, kterou v zásadě volí pár naivních studentů, ale širší populace se stala velmi skeptickou. No. Dívím se, že nedostala ta strana dost prostoru v našich mainstreamových médiích, protože ty většinou se pravda, no, tím zabývají, že přeci jenom jsou takové světlé okamžiky. Pojďme si pustit, Karle, písničku a pak se podíváme trochu víc ze široka na to, co to může přinést Evropě. Tak v návaznosti na takovou krásnou melodii, Mariane, jak začít, aby jsme přešli z té plynulé harmonie do toho, co chceme přiblížit posluchačům v tom dění, které čeká Itálii. Čeká Itálii vystoupení z Evropské unie, vystoupení z eurozóny, nebo naopak to bude nějaká bouře ve sklenice vody a nakonec se to všechno uklidní a Itálie bude zase takovým tím poslušným členem Evropské unie. Jak to vidíte? Ta písnička se jmenuje More Than Words, více než slova.
Doufám, že na více než slova dojde. Zrovna italská politika je známa tím, že slov tam padá fakt hodně. Při výřečnosti. Bude-li Berlusconi de facto řídit italskou politiku znovu, tak si myslím, že dojde k osobním rozporům s německými sociálními demokraty. Oni se neměli rádi. Extra špatný vztah byl mezi Berlusconim a Schulzem, který už teda není šéfem sociální demokracie v Německu. Ten dokonce po nějaké kritice tomu, když se Schulz nějak opíral do jeho vlastnictví médií, tak mu Berlusconi řekl, že pro něj rezervuje roli SS-áka v dalším filmu. No, to nemají se rádi. No. A vzhledem k tomu, že to, co o co se ta Angela Merkel snaží sestavit vládu se sociálními demokraty, tak to bude asi skřípat. No, to asi připomeňme, že vlastně Německo malou vsuvku udělíme, aby posluchači viděli, že to nestrácíme ze zřetele, že Německo vlastně čeká teď v tuhle chvíli, tuším, 3. Ano, 3. si března. Myslím, že a teď se nejsem jistý, jestli jakoby koncová lhůta pro zasílání hlasů, anebo jestli už budou spočteny. Uh-huh. A členstvo sociální demokracie hlasuje o tom, jestli půjde do velké koalice s CDU. A do sociální demokracie vstoupilo na poslední chvíli přes 40 tisíc lidí. Ano, ti mladí. Mám dokonce pocit 54 tisíc, jako docela hodně. Ta vzpoura trpaslíků, naprosto, nebo povstání trpaslíků. Ano, protože to sociální demokracie v Německu bývala takzvaná Volkspartei, už to tak úplně neplatí. Mívala hodně přes 1 000 000 členů, postupně i tak umírají ti členové a noví nenastupují, takže ten graf je jednoznačně klesající. Toto je velký zub, ale ten zub byl způsoben tím, že do ní vstoupili lidi, kteří chtějí hlasovat proti velké koalici. A kvůli tomuhle si nejsem úplně jistý, jak to dopadne. Jinak mám pocit, že to staré členstvo je dost konzervativní na to, aby spíš řeklo ano, ale tady tahle vlna těch možná i 54 tisíc nových členů. Ano, hrozně ano, bylo jich hodně a bylo to nečekané. Takže je možné, že ještě převáží ty misky těch vah. Takže zatímco se v tom Berlíně teda rozdělují ty ministerské posty, tak ten vlk ještě běhá po lese. Jo? Jeho škůži rozdělují. Může to dopadnout tak, že to neschválí. Pak by asi byly předčasné volby. Kdyby to schválili, tak by mohlo dojít k tomu, že začne německá vláda třeba společně s Francouzi připravovat nějakého toho společné evropské ministerstvo financí a společné dluhopisy. Tomu se vždycky hrozně bránila CDU. Bývalý ministr financí Wolfgang Schäuble byl v tomhle směru naprosto neoblomný. Mhm. Ale teď v rámci vyjednávání o budoucí znovu velké koalici kancléřka pustila ministerstvo financí sociálním demokratům, konkrétně Olafu Scholzovi, což je primátor města Hamburku. A to obvykle v Německu znamená podstatně větší utrácení z cizího. Z čího, že jo? Z cizího, no. Takže to by byl asi jako konec snah Němců udržet vyrovnaný rozpočet, neboli černou nulu, ty Schwarze Null, a naopak nějaké další zadlužování a možná i nějaké půjčování peněz Francouzům a možná i Italům. Jo. Takže tady je zajímavý bod, jakože, že ta osobní nevraživost mezi Berlusconim a německými politiky tam je. Na druhou stranu i tam by se jistě líbilo dostat nějaké peníze. Aspoň dočasně by jim to pomohlo. A druhá věc je teda, jestli a do jaké míry se prosadí ve veřejném diskurzu ty myšlenky o tom opuštění eura. Já si osobně myslím, že pro Itálii bylo euro těžký a drahý omyl a že by se ho nějak zbavit měli, ale zároveň je mi patrné, že tenhle proces opouštění měny je vždycky hrozně obtížný. My jsme takhle opouštěli rakousko-uherskou korunu v roce 1919, ne? Když zrovna ta rakouská tiskárna cenin chrlila už bezcenné bankovky. Tehdy ještě aspoň nebyly takové ty elektronické převody peněz hned, že? Takže se dalo jeden večera zavřít hranice, okolkovat to, co se nacházelo na území Československé republiky a konec. Ale dneska, když opravdu přeberete ty peníze kliknutím myši, tak si myslím, že by bylo obtížné to nějakým způsobem utajit. A pak by se taky řešily takové zábavné otázky, jako kdo třeba zaplatí ty dluhy. Jo?
a v jakém, protože ona má to Itálie dluhy v eurech. No tak jedna výhoda rakousko-uherské koruny byla, že zanikla úplně. Ano. Ale když jenom vystoupíte a ta měna trvá dál, no, tak se může stát, že skončíte teda s dvakrát slabší lirou, ale máte stále ještě dluhy nominované v eurech, takže se vám ve skutečnosti jejich hodnota přepočetná. Místo 135% HDP dlužíte 270%, no, což je ničivé. No, tak to by samozřejmě nemohli splatit, to by museli vyhlásit nějaký státní bankrot, nebo jako říci haircut, jo, tak teď si prostě 60% dluhů škrtnete, milí věřitelé. Není to jednoduché, no. Ale aspoň se tam o tom nějak veřejně mluví, jo, o té myšlence, protože to pokračování tím stávajícím způsobem, málo kdo už věří, že se to nějak zlepší. 17 let ekonomické stagnace je fakt hodně. To už je generace, jako která nezažila, co je to prosperita. No ale ty výsledky nebo to preferování těch stran, které se vymezují nejenom vůči té evropské politice celkově, ale především vůči té vstřícnosti jako migrantského druhu. No to rozhodně. Tak tam je známka toho, že ta naštvanost nebo ta určitá rozčarovanost je tam veliká. Tam došlo i k násilným trestným činům jako a nemálo. To do Itálie dorazilo x set tisíc z těch mladých černochů z Afriky, vesměs nevzdělaných a nezaměstnatelných. I domácí populace má problém sehnat práci, kde je každý druhý mladý nezaměstnaný. No, tak do toho vysaďte nějakého prostě člověka z Burkiny Faso nebo ze severního Konga, jo, který se rád, že se v misionářské škole naučil číst, psát své jméno, řekněme. Jo, ale absolutně nemá kvalifikaci na to, aby někde dělal lékaře nebo automechanika nebo něco podobného. No. Ani ve Fiatu. A tak jako jejich typickým úkolem nebo způsobem trávení dne je buď poflakovat se a žebrát, anebo se zapojovat do kriminálních struktur. No, nigerijská mafie tam dávno ovládá obchod se ženami, obchod s drogami a podobně. A ti, kdo se nezapojí do téhle kriminální struktury, tak jako různě postávají na parkovištích a vybírají od vás euro za auto, že se mu nic nestane. No. A nebo natahují ruce před supermarketem a když se na vás u každého vozíku vrhne pět chlapů, tak to prostě není příjemný. No a navíc teda část z nich přece jenom opravdu má sklony k té násilné kriminalitě a teď tam byl takový jako slavný případ, kdy skupina Afričanů rozsekala nějakou 18-letou holku na kusy. Ano, my jsme se ale dozvěděli následně, až ten ano, druhý díl. No, ano. To se jako do českých médií zase tak moc nedostalo, jenom taková okrajová notická. A pak, že jeden z členů té legy vzal zbraň a šel střílet do černochů pro změnu jako mstu, jo, tak jich 6 zranil. To už se dozvěděli všude. Jo. Tam najednou to bylo všude na čelních stránkách. Bohužel teda tahleta spirála násilí by klidně se mohla rozrůst. Stejně tak jsem pozoroval, že dochází k rvačkám mezi těmi anarchisty levicovými a mezi příznivci pravicových strán. Před pár dny někde na Sicílii zmlátili nějakého pravičáka asi v počtu snad 16 anarchistů. Jo? Že ho poslali s těžkými zraněními do nemocnice. Teď došlo k potyčkám, myslím, v Miláně, kdy se pokusili anarchisti zastavit nějaký pochod demonstrantů a ty už zhrubala teda policie, to jsem zase viděl, to video, to bylo docela síla, to se u nás moc neděje. Takže ten potenciál jako pro to řešit krizovou situaci nemírovými prostředky v té Itálii bohužel je. A on svého času, ten Mussolini, se dostal k moci dost podobným procesem. Ano, ten symptom, který teď je, tak vlastně ten byl hodně podobný. Bohužel si myslím, že v tomhle se nastala nějaká ozvěna. Jo? Neopakuje se to doslova, ale je hodně lidí, kteří se bojí jako chaosu a násilí v ulicích nebo věcí, se kterými vlády nic nedělají. A jejich životní úroveň ohrožená, takže mají málo co ztratit. Není to, naštěstí aspoň ta populace v průměru starší. Ti starší lidé přece jenom nedělají takový kravál na ulicích, jako dejme tomu ve 20. letech, kdy bylo opravdu dost nezaměstnaných, no ve 30. nezaměstnaných mladých mužů. Ale stejně si myslím, že v té Itálii dohledně jednoduchý klid nebude,
i když teď třeba vyhrají ty pravicové strany a pokusí se nějakým způsobem zavést nějaké deportace, tak já myslím, že se to naplavené nové obyvatelstvo bude taky bránit. Hmm. No, když to teď vezmeme z pohledu Evropy, jaký bude v těch nedělních hodinách, kdy asi už bude úplně jasno o tom výsledku, maximálně budou probíhat nějaká první koaliční jednání, ale jak jsme říkali, ty už vlastně nějakým způsobem probíhají teď. Jaká bude nálada, dejme tomu, v Německu, ve Francii? Jaký na to bude pohled? Myslíte si, že to bude začátek nějakého skutečně postupného rozdělování Evropy na nějaké dva směry? Nebo se dá říct, že pořád je to pod tím kormidlem toho německo-francouzského tandemu a že se to ukočíruje? Rozhodně se nebudou moc počítat s Itálií jako s nějakým povolným a poslušným partnerem. Příliš dlouho ten Brusel zanedbával nějaké oprávněné italské zájmy, včetně ochrany jižní hranice, do té míry, že si to museli začít řešit sami. A tady tahle nová garnitura, která bude zvalena pravděpodobně v reakci právě na nezvládnutou zejména imigrační krizi, tak bude požadovat po zbytku Evropy, aby jí pomohl s tou obranou proti tomu té velké migraci z Afriky. A já zatím nevidím, zvlášť v tom Německu, ještě tak v té Francii, jo? Ten Macron je v tomhle realističtější. On sám teď zavedl výrazně zpřísněný, nebo chce prosadit výrazně zpřísněný azylový zákon a podobně, ale zvlášť v tom Německu, já nevidím žádnou vůli v tomhle směru udělat něco jiného než ta slova. Hmm. Takže myslím si, že na rozhodování na nejvyšší úrovni bude rozhodně obtížnější zase v Bruselu. Hmm. A když bychom teď vzali jakýsi součet, dejme tomu, pojďme udělat nějaký odhad. V Německu se nepodaří ustanovit tu koalici, která se tam dlouho nějakým způsobem domlouvala a ladila, tak se to nepodaří a do toho přijdou výsledky z Itálie. Jak to bude mít výsledek pro náladu v Evropě? Jak to vidíte? Kdyby se skutečně nepodařila velká koalice v Německu, tak si myslím, že by byly nové volby v Německu a že už by ta CDU konečně nesnesla tu Merkelovou v čele. Hmm. Protože to by byl její neúspěch. Ale tohle je něco, co si zatím netroufám předpovídat. Samozřejmě, to tak odhadujeme a prognostikujeme. Kdyby to tak bylo, tak si myslím, že by byla naděje na určité zlepšení, protože by snad přišli k veslům moci jednoho dne nějací méně zabetonovaní jako novější lidé. Ale to záleží opravdu na tom, aby ta velká koalice nedopadla a to si zatím netroufám předvídat. Hmm. Dobře. Nevím, jak se ještě podívat z toho našeho úhlu českého, co vlastně pro nás může být zajímavé z té pozice toho, co se odehraje v té Itálii, co bychom měli přivítat, anebo co bychom měli očekávat spíš jako s nějakým nejistým vývojem. Tady existuje určitá, i když nepříliš silná, skupinka politiků kolem TOP 09 nebo ČSSD, kteří by rádi viděli euro. A já myslím, že zvítězili v Itálii ti, kdo zvítězí, tak se o těch záporech eura bude mluvit daleko otevřeněji a intenzivněji. A to si myslím, že pro české reálie může být jedině dobře. Myslíte tedy, že to ten určitý tlak zvenku nakonec přinese i jakousi otevřenost hovoření o tom, co všechno skutečně za nevýhody může přijít s tím přejítím na euro? Myslím si, že ano, protože ta dosavadní italská vláda neměla moc zájem na tom zkoumat jako skutečně ty hluboké mechanismy, kterýma to euro jim škodilo, nebo kterýma byla nekompatibilní, řekněme, s italským pojetím ekonomiky, ale ta nová vláda na tom zájmit může. Hmm. Myslíte si, že to může mít i vliv na, já nevím, hodnotu eura vůči světovým měnám, dolaru, jenu? To záleží na tom, jak moc jako intenzivně se to bude debatovat, ale může, samozřejmě může. No. Hmm. Dobře, tak uvidíme, jak se to všechno, nechci říct semele, ale ono se to možná opravdu semele, jak to proběhne a
budeme mít určitě prostor, až se potkáme za 14 dní s Marianem v rámci našeho pořadu na Západní frontě klid o tom pohovořit, a kdo chcete udržet nějaký kontakt s Marianem, tak určitě doporučuji stále jeho stránky www.kechliber.net, kde byť teď, jak Marian přiznává, ne tak často, ale přesto přibývají velice zajímavé úvahy. A poslední úvaha o přijetí referenda nebo vůbec zamyšlení nad referendem stojí za to, takže doporučuji všem, kdo nás poslouchají, aby se na to podívali, protože to rozebrání otázky referenda, proč ano, proč ne, je tam velmi racionální, velmi, velmi sympatické, a já děkuji, že se na to Marian pustil. A teď děkuji, Mariane, že jste přišel k nám a že jste pohovořil zase z toho svého penza znalostí a souvislostí o tom, co se děje v Itálii, potažmo v Evropě. Děkuji vám. Naschledanou. Přeji vám, milí posluchači, krásný večer, a Karel už je u mixážního pultu, takže to znamená, že budeme mít písničku a potom bude pokračovat další pořad. Já se zatím loučím. Krásný večer.